Zdravím všetkých fanúšikov Šport.sk. Iba pred malou chvíľkou sme sa dozvedeli veľkú novinu a to, že zápas století sa bude opakovať. Nie tak úplne, ale bude to teda pokračovanie tejto ságy a s kým iným ako práve s promotérom Ondrejom Novotným by sme sa o tom mali dnes pobaviť. Ondro, vítaj. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Som rád, že si našiel v tak nabitom programe čas. Začneme hneď od úvodu. Bolo ťažké chalanov dostať do tohto zápasu? Tak mělo to vývoj, ale teď už ne, teď už vlastně jako nějakou dobu nastal ten správný čas a už jsme to vlastně chtěli udělat dřív, ale jak se Karlo zranil a tak dále, tak se to zase posouvalo, protože to zranění bylo vážné samozřejmě a pak musíš to do toho kalendáře nějak nacpat, ale nakonec si myslím, že to má v tuhleto chvíli ten šťastný konec toho splněného snu jít na fotbalový stadion a aby to oba zažili. A byla to i otázka penězí při těchto fighteroch, alebo oni prostě išli do toho? Ne, je to otázka penězí. Samozřejmě, jako, že oba dva chtějí strašně moc peněz. Bojoval jsem se slovem, že řeknu oprávněně. A samozřejmě já jim přeju strašně jako moc peněz, tak jako to přeju každému. Ale pořád to vždycky jako musí dávat smysl. Jo? A na mě vždycky křičí všichni, jo, dej jim víc peněz. A řeknu, jo, já jim rád dám víc peněz, ale tím pádem to mi musím zdražit stupenku jako poměrně zásadně. A pak zase musím tohle a tohle a tohle, abych těch víc peněz měl, protože to prostě musí dávat matiku. Což se ve světě MMA a ve světě sportu často neděje, spousta věcí matiku nedává, třeba fotbal, že jo, a spoustu dalších věcí. Ale je to nějakým způsobem zajetý a my s Palem jedeme tak, že tu matiku dávat musí. No. O číslech se asi nebudeme bavit, přesné sumy asi nepadnou, alebo? Zkusil jsem. Každopádně, môžeš aspoň naznačiť, kto v tomto zápase dostane viac? Pretože na jednej strane je to Carlos, ktorý je známy svojimi treštolkami, že to dokáže vyhajpiť naozaj do veľkých rozmerov. Na druhej strane je ale Attilka, ktorý si môže diktovať tie podmienky. Takže... Ale to vyjednávanie je strašne ťažké. Ja samozrejme som vázaný stejne ako kluci smlouvou, ale asi nebudu daleko od vaší představovosti, když řeknu, že oba dva spolu mluví taky, takže prostě jakoby vědí o jeden od druhého, kde to asi může být. A často se vlastně proti tobě ti bojovníci nějakým způsobem spolčí a pak zase prostě jak vyjedeš další kolečko, takže to zkouší, skončí někde 50-50 třeba. Hovorilo se o sume 100 000 eur, stačí iba keď kývneš, ale nemusíš. Přiblížila se aspoň ta částka k této sume? Alebo případně, já fakt nebudu ty částky jako zveřejňovat, doufám, že ani kluci ne. Ale jsou to jako opravdu velký světový částky, bych řekl. Co bylo rozhodující při výběru města? Protože skloňoval se aj tehelné pole, ale nakonec je to přece jen ta Praha. Ale ve finále jsme se přiklonili k Praze čistě proto, že slovenští fanoušci jezdí rádi do Prahy. A já vlastně, když jsem byl na Rytmusovi s Kontrafaktem a předtím byli všichni na Darince a tak dál, tak jsem poslouchal příběhy vlastně těch největších, řekněme, kaprů, rybnice, co se týká biznisu a tak dál, ze Slovenska, jak jedou rádi do Prahy, jak je to pro ně nostalgie, jak je to pro ně výlet, jak si to dělají s rodinou a všechno ostatní. A to bohužel na druhé straně prostě neposlouchal. Jako dostat pro nás českého diváka do Bratislavy je daleko těžší, než dostat prostě slovenského fanouška do Prahy. A vlastně Attila se k tomu přikláněl a my jsme ten Slovan fakt jakože vlastně já jsem byl ten, kdo tlačil nejvíc na pilu, je to na Slovanu. A proto bych to chtěl dopřát slovenským fanouškům, ale teď jsme tam měli turnaj a když jsme zase viděli, že zase nevyprodáme v úzovkách ani toho nepelu, fakt v úzovkách, že nám zase zůstane nějakých 300-400 míst, tak jsme řekli OK, tak prostě, tak když jako vlastně už na tenhle turnaj nedokážu jako přijít v tom úplným počtu. A teď si na to nestěžuju, my jsme nadšení, kolik lidí chodí, ale prostě to biznisové rozhodnutí a ten fotbalový stadion je 2,5x tolik, tak prostě musíš to biznisové rozhodnutí udělat tak, ať ti to vyjde. A teda bylo to iba mezi Edenem a tehelným polem? Alebo tam bylo ve finále, jo, my jsme samozřejmě ještě uvažovali o Spartě, uvažovali jsme o některých vlastně jakoby přírodních věcech, nebo takových, jako kde se pořádají festivaly. Díval jsem se na to, jak to vypadá v Letňanech s Palem. Ale ten Eden je dneska prostě takový kompaktní stadion, který to bude taky naproti a opřímně my jsme byli rádi, že vlastně jak pan Kmotrík, tak pan Tvrdík, tak na Spartě fotbalový všichni vlastně nám se snažili vycházet stříc a stáli o to,
což je pro nás jako skvělý, ale prostě ta Slavia, ten Eden je dneska extrémně zajímavá, i co se týče těma VIP prostorama, tím, jak to mají zmáknutý, takže je to taky nejblíž tomu, co my prostě potřebujeme pro ten turnaj. Presuneme sa teda už k tomu zápasu, ktorý rozhodne bude veľkým ťahákom. A z tvojho pohľadu Attilka od toho zápasu storočia nezápasil, naopak Carlos má 10 zápasov plus ešte teraz koncom roka. Je to výhoda z pohľadu Attilu, že není opotrebovaný, alebo naopak práve tá zápasová prax mu môže chýbať? Co se dozvíme, no, to je strašne ťažký říct, ale spíš bychom všichni řekli, že mu to bude chybieť. Jo, asi. Je to, jak když přestaneš hrát fotbal nebo jakýkoliv jiný sport, tak z největší pravděpodobností ti po pár letech jako nikdo nebude věřit, že se vrátíš v té formě, ve které jsi končil. A Attila samozřejmě to umí, ale musíš celý tělo znovu probudit, on už začal, takže chová se k tomu extrémně zodpovědně. Nechceli ste ho nejako zapojiť do toho zápasového kolotoča, že dať mu, ja neviem, jedného, dvoch súperov? Tak on boxoval, že ho niekoľkokrát vlastne. Řekneme, že to nebyli jako brutální soupeři, ale jako musel se připravovat, nepocenil to, takže zase nějakým způsobem v tom zůstal a je to na něm, no, jakože jestli chtěli nebo nechtěli, on nechce žádný předzápas, že on chce jenom jako tenhle ten velký zápas a pak třeba případně nějaký legendární zápas další nebo něco podobného, ale prostě pro tyhle kluky už je to takhle. Ta pauza je extrémně dlouhá, ale na druhou stranu, jak jsem říkal, boxoval, jak se udržuje. Takže rozhodně nebude z formy, jo? On klame těle. Tancoval, ono se to nezdá, ale to je trénink jako prase, viděli jsme, v jaký byl formě, kolik tomu dával. A samozřejmě to tělo toho atleta je vždycky jako připraveno líp, než když si nic nedělal a pak máš něco začít dělat. Predsa len spomína stále tie svoje čúča, ale on je známy tým, že sa proste zatvorí a ide strašné bomby. Čiže toto by asi teda nemuselo byť smerodatné. Ešte sa ale vrátim k tomu štadiónu. S čím sa musíte vysporiadať oproti klasickým arénám? Čo je také pre vás možno najväčšia prekážka? Alebo... Paradoxne to není vlastne ako by tá rozlehlosť toho stadionu. Mne sa furt lidi ptájí, no ale uvidím. A říkám, tak když jdeš na fotbal, tak máš pocit, že to nevidíš? Jo? Nebo jakože v čem spočívá ta otázka? Takže samozřejmě, že uvidíš, navíc to uvidíš tak, jak když jsou výborci uprostřed jako toho fotbalového hřiště. Takže vlastně jako z každého místa teoreticky je to tak trošku stejné. A plus tam budou obrovské obrazovky, obrovská show a to tak myslím, že obrovská, takže... Čiže to bude, prepáč, vyšší level jako Štvanica. Určitě, určitě, no, jakože řekl bych násobně. Ďalej by som sa asi dostal k tomu, že tento zápas storočia s najväčšou pravdepodobnosťou vypredá ten štadión, pretože predsa len každý chce vidieť Attilu a Carlosa. Čo ale potom? Budeme mať viacej zápasov ako Vek a Carlos? Myslíš, ako jestli máme pred sebou nejaký takovýhle bojovníky, ktorí sa stanoví legendama? Ja myslím, že to deje, že David Kozma, že Patrick Kincel, že Keita, že zahraniční bojovníci, že to začne být mezinárodní, ty přestřelky a tak dále, protože ti mladší kluci už umějí dobře anglicky a můžou se s nimi prostě jakoby hádat. Ekerlin, prostě Max Kodapic a další. A mohl bych jmenovat, vlastně, jako mohl bych jmenovat dál a dál a dál. Lidi, kteří opravdu mají strhující příběhy a baví nás. Takže za mě není důvod se toho nějak zvlášť bát. Pokud Carlos teraz půjde podle svých představ, vyhrá s Pirátom, potom zrovna prípadne stav s Attilkom. Čiže by to bolo 1-1. On vravel, že po zápase s Attilom mu zavesí rukavice na klinec. Myslí, že Carlos je ten typ, ktorý za stavu 1-1 len tak odíde? Nedokážu to říct, je to zajímavá otázka a vlastne som sa s ním o tom nikdy nebavil. Hele, myslím si, že Carlos je ten typ, komu to bude extrémne chybieť. Jo, věřím, že teď je přesvědčený, že to je poslední O2 Arena, že to je prostě jakoby s Bohem. A ono u něj je to o zdraví, že jo. Ale na druhou stranu, když by vyhrával, jak s Pirátem, tak s Attilou, a cítil se, tak si myslím, že klidně řekne OK, tak ještě jedno tango, anebo ještě jedno tango. A vlastně všichni budeme rádi, protože se tohle to normálně děje ve světě sportu a kdyby se to stalo Carlosovi, tak to není nic novýho a všichni budeme jenom rádi, že ještě budeme moct být zase chvíli u toho.
S ním sa skloňuje aj prípadne, že by mohol byť double champ. Je toto reálne? Pretože nedostal teraz zápas koncom tohto kalendárneho roka s tým, že... Reálne to bolo, kdyby to Patrik vzal, akože na první dobrou to vzal, a kdyby ho Carlos nenasral svýma výrokama, tak to reálne bylo. Takže you never know. Čiže Carlos sa vlastne, respektíve teda Patrik sa rozhodol iba na základe tých Carlosových vyjadrení. Jo. Čiže... Dobre. Bylo to, no, byli jsme domluvení a pak Carlos prostě přehnal tu míru toho pošťuchování, čemu já rozumím, prostě když to přeteče, tak to přeteče. Pak si Patrik řekl o ty peníze, které už byly mnohokrát zmiňovány. A my jsme si to s Patrikem vyříkali. Já jsem říkal, ale já vím, že jsi o to řekl, aby to vlastně se nestalo. To je úplně jako v pořádku vlastně. A nebo když bych byl takový blázen jako a řekl a nepočítal a dal ti to, tak aby prostě to byl jako ten extra kicker navíc. A pro mě je to úplně jako v pořádku. Jo? Jenom já jsem ten typ, co to popíše prostě a co to jakoby řekne. Jo? A já chápu, že někdy si to líbí, někdy nelíbí, mně se taky někdy líbí věci, někdy nelíbí a musíme spolu nějak jako vycházet, ale nebylo to nic jako ve zlým a ani jsem to necítil jako nějak špatně. Pak jsme si to v klidu řekli, že je zbytečné, abychom my dva na sebe útočili, když on má svý soupeře. A já musím ty peníze pro něj zhánět, takže jdeme dál v míru. Já ti děkuji za rozhovor, uvidíme, jak tento zápas dopadne, každopádně ještě předtím dlhá cesta, no a my se čoskoro vidíme. Děkuji za pozvání.